No tak já bych poprosil pořádný potlesk. Teda Bumblebee, dneska ses teda předvedl. No, už seš ples, jo, krása, to dobře vidíme. A teďka, proč jsi vlastně přiletěl? Proč jsi sem za náma přiletěl? No, kvůli tomu, děti, aby si tady naverboval armádu malých pomocníků. No fakt? Bumblebee, už zase mi něco dělá? Za zádama? Ty jedna hromada plechu! Jo, dobře. Vrátíme se zpátky k tomu, co jsem říkal. Ty jsi tady větší, no, zkuste si, když vás zašlápne 2,5 tuny takovýhle váhy. No. Jo, to jsem se chtěl zeptat. Děti, chtěli byste se do této armády pomocníků dostat? Ale co to bylo? To znělo jako, kdybyste chtěli jako někde sekat trávu, ne? Pořádně. Cože? No, to bylo lepší. Tak, ale Bumblebee říká ještě jednou, nebylo to ono, tak naposledy, ale pořádně! Tak, Bumblebee, dobrý? Jo, takže Bumblebee to schválil. No tak nebudeme okolkovat a půjdeme se vrhnout rovnou na to. Některý z vás, ne teda všechny, si musíme procvičit v některých důležitých věcech, které v té armádě musíte umět. Hnedka první je kličkování hvězdnou galaxií pomocí své vlastní stíhačky. No fakt, každý z vás, no, ti, co z vás vyberu, Bumblebee, já bych tě chtěl poprosit, abyste tady vybral přibližně 10 dětí, které půjdou sem a zúčastní se našeho výcviku. Takže tady máme první chlapečko, Bumblebee, jasně, máme tě. Držte se pro vás za zábranama, Bumblebee vás vybere, ty chlape. Teďka tady. Pozor,